Když jsem závodil, tak běžně se třeba jsme vstávali, aby jsme v 6 hodin nebo v 7 hodin skákali do vody, takže a plavali jsme, když jsme ještě dělali triatlon, takže ty tréninky byly takový divoký. Proto jsem nebyl úplně dobrý plavec, tak jsem pak utíkal na ty dlouhý triatlony, to znamená na ten Ironman. Já si pamatuju úplně toho prvního, co jsem jel, tak ten byl asi za mě úplně jako nejvíc prožitej. Když jsem dojížděl kolo, tak jsem byl přesvědčený, že vzdám. Tam přesně bylo vidět, co dělá vlastně ta motivace. Mně najednou bylo jako trapně vzdát, když ty lidi mi vlastně celý den tam fanděj. Jo, a já jsem říkal, no přece to teďka nezabalím. Takže jsem, že odběhnu mimo ten dav těch lidí a tam vzdám, aby mě neviděli, že jo. No a ono se to stalo, že jsem odběh mimo ten dav těch lidí a ono najednou jsem si, že to bolí stejně na tom 5., na tom 10. to bolelo stejně. Na tom 21., kdy jsem probíhal teda do dalšího kola, to bolelo už pekelně teda, ale už jsem řekl, tak už jsem těch 20 kilometrů. Jsem říkal, teď už to dokážu. No a ten poslední kilometr jako fakt byl dobrý, že si to člověk jako takhle hrámnul. No. Tak jsem táta jako kluka a manžel jako jedné úžasné ženy. Potom vlastně, že to tak učím na univerzitě, současně učím na základce, do toho moderuju akce. Když nás chtějí, tak jezdíme masírovat, dejme tomu v rámci Rančeku nebo různě po světě jezdíme masírat po akcích. A snažím se občas jako se hejbat, takže sportu a jsou tam tyhle ty věci. No. Vždycky tvrdím, že učitel je ten, který s dětma pomáhá překonávat překážky. To je typický spartianský závod. Přelezu překážku, učitel by měl být první, který na tu překážku vyleze a všechny děti by měl vlastně jako pomalu vytahovat. Někoho jenom jistí, protože to dítě to zvládne samo a někoho opravdu musí vytáhnout. Druhá věc je, jestli ty děti chtějí tu překážku překonat. A to je o té motivaci, aby my jsme vlastně dětem vysvětlili, proč by tu překážku měli překonávat. Protože my kolikrát jako jim to dostatečně nevysvětlíme a to dítě nemá důvod to překonávat. Ale to vysvětlení, právě ta motivace, vůbec proč, ta uvědomilost, proč by to oni měli dělat, je podle mě naprosto zásadní. Pak teprve to může fungovat. A spousta lidí si myslí, že učitel, kdo neumí, učí. Jo. Ale za mě to je neskutečně jako složitá věc, protože ten učitel tam má 25 individualit. A na každý dítě platí něco jiného. Já když učím deváťáky, tak to vypadá jako, jo, že se prostě dívám nahoru, že jo. U šestáků se jim dívám do očí a když učím plavání na druhý stupeň, že jo, tak tam se ohýbám, jo. Se hrozně líbí, že to, co jako tady se snažím jako studentům povídat, tak vlastně můžu mít ověřeno v té praxi, jestli funguje. Nevím, tam házíme ty studenty, co neudělali zkoušky. Možná tady mám někde monografii, já jsem to ještě neviděl, ale... Ha! Mám jí. Krásná knížka. Byl to výzkum. Když můj tatínek by sportoval, tak já budu vykazovat pohybovou aktivitu, ale když ty se mě zeptáš, jestli sportuju rád, tak já ti se odpovím ne. Protože já vykazuju pohybovou aktivitu kvůli tomu, že on řekne, ty se mnou půjdeš na kolo, ale vlastně principiálně nechci sportovat. A proto tam je to úplně jednoznačně vidět, že to musí být opačně. Chceš se hýbat? Pojď, vymyslíme něco, aby si se hýbal. On bude vykazovat pohybovou aktivitu, ale hýbe se rád. To znamená v tom budoucím vlastně životě nebo dalším vlastně v tom probíhání toho života. To dítě si tu pohybovou aktivitu drží, protože ji dělá rádo, protože chce to uvědomění. A ne kvůli tomu, že musí, že tatínek nebo učitel nebo někdo chce. A vlastně o tom je ta knížka. Většinou funguju tak, že si pustím třeba hudbu do sluchátek, vypadnu od lidí, které by mě se rušili, nebo oni se většinou ty lidi ptají na něco, že jo. Takže aby jsem potom byl schopný jako začít a aby to mělo nějaký takovou tu gradaci toho začátku, toho moderování, což pro mě je vždycky důležitý, tak si do sluchátek pustím vlastně svoji hudbu, na kterou jsem zvyklý, píšu si nějaký poznámky, po případě chodím třeba mezi lidma a dívám se jako kde co je, aby jsem měl nějaký jako orientaci v tom daném prostoru. No a pak přichází to, že už musím na plac, to znamená opravdu zapnu mikrofon, vypnu hudbu, schodím to, vyndám jenom ty poznámky, no a začíná se. Jinak tady mám moderátorský vzor.
Dan Stach, to je geniální člověk. Ježiš, teď mi upad chudák. Vždycky povídám, tak já, jak vás to učím, to je jedna z možností. A najdete si takovou možnost, která vám bude sedět. Najdete jiný hmaty, najdete, že můžete u toho stát jinak a tak dále. Největší pochvala tenkrát byla, když vlastně Joycelyn běžela svěťák, nebo se říkalo, že poběží svěťák. Přijela vlastně do Prahy a ptala se, kdy dostane masáž. Před tím svěťákem, že jo. Já jsem říkal, hele, jestli holka, která chce běžet svěťák, se ptá, jestli dostane masáž před závodem, tak jsem říkal, tak to asi nemůžeme úplně dělat blbě, že? Protože před tím svěťákem neriskuješ, neuděláš nic, co jako chce špatně. Tak máš keňský nohy, takže si myslím, že kolem těch tří minut na ten kilák, že si myslím, že klidně půjdeš, možná i po tři. Žádný problém. A uvidíme, kdyby náhodou to bolelo, tak dej vědět. Tohle, tady to začíná. Tady to začíná a jde to, víš, a je to hned cítit, tohleto, že to cítím, víš? A ty, já jo? No a teď to takhle přežehlíme. Copa zima? Tak odpočin si a jdem znova. To je tak na hočku tohle. A teď si představ, že když masujem ty keňany, tak já takhle na ně tlačím a oni říkají víc přitlačit. Tady takhle bys měl být pocit, že nevíš, jestli jí máš. No? Pak dělám podcasty. Můj taťka mi vždycky vyčítá, že jsme spolu nenapsali žádnou knížku. A já jsem říkal, a co kdybychom si spolu dali jako rozhovor? A on povídá, no tak jo. A v roce 1990 potom byl jmenován profesorem v oboru teorie vyučování matematice. Zeptám se, je to v pořádku? Ano, zatím ano. Ženatý a tři děti, platí to? No, ano, to platí. Mám přesně tři děti, všechny jsou vybaveny takovou zvláštní, jako vtipnou povahou a vytvářejí takový nepříjemný situace, jako třeba teďka. Já jsem to natáčel přes Instagram, normálně živé vysílání na Instagramu, že jo? Tak přišel Pepa, že se na to teda nedá úplně jako dívat, takže Pepa vzal jako lepší kameru a lepší mikrofon. No a pak, když to viděl profík Dan, tak řekl, kluci, já budu s váma, ale budem to dělat podle mě a od té doby to vypadá tak, jak to vypadá. Jo. A Pepa zase zajišťoval živý přenosy a všechny tyhle ty věci. Já jsem Ústečák. Pak jsem vlastně utek do Prahy akorát na studia, ale jinak jsem typický Ústečák. Mně se na Ústecku se mi líbí, že to není placka, že to jsou vlastně kopce. A co se týče tam, kde bydlím, se mi líbí, že tam jsou skvělí lidi. Je to o tom, že já vždycky říkám, ten vítěz dal nějakou energii a zaběh třeba za hodinu, nějaký čas. Dodoběhne poslední, to běžel třeba třikrát víc, třikrát déle, ale musel vydat třeba třikrát víc energie než ten vítěz, protože to je první závod, protože třeba se s někým vsadil, protože něco. A já vždycky povídám, že každý vlastně běží na tom startu, sice se běží jeden závod, ale každý běží svůj závod a každý je v tom svém závodě vítězem. A to se mi hrozně líbí, když jako ty lidi, kteří jako jsou diváci, to pochopí, jako vnímání tohohle toho a vlastně začnou tleskat úplně každému, kdo dobíhá. Protože v tu chvíli je každý vítěz, ale potom najednou přichází to, že si vzájemně gratulujou, sdělují si zážitky, dojmy a ta energie se násobí a to je právě to, že ty lidi vlastně, když doběhnou, tak je principálně úplně jedno, kdo na jakém místě doběhne. Ale vlastně, že mají tu úžasnou energii a dokážou se v tom cíli bavit. Když se tohle povede, tak pak jsem spokojený.